Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, posloucháte Svobodný vysílač, od něhož vás zdraví Vítek a posloucháte naše programy. Máme něco po 8. hodině, to znamená, že jsme tu s dalším programem ohledně Národní domobrany. 15. února 2020 se v Praze konala schůzka Národní domobrany, které se vedle nejvyššího orgánu, tedy rady, účastnili i krajští řadoví velitelé. Právě u několika z nich prosákly na veřejnost informace, že měli iniciovat zákulisní dohody s cílem jejich umístění na krajské kandidátky 2020 za podpory hnutí SPD. Ovšem SPD si měla podle několika zdrojů přímo z Národní domobrany klást podmínku vyloučení Nely Liskové z Národní domobrany. Důvod? Možná Donbas, možná příliš samostatné politické myšlení. Bylo součástí zákulisních dohod, že Nela Lisková záměrně nedostala na sobotní sjezd domobranců pozvánku, přesto se dozvěděla místo konání, na které se dostavila. Co se odehrálo poté, je jako scéna ze špatného filmu, konce jedné několikaleté kapitoly. Nela Lisková byla vyloučena z Národní domobrany. Jsou spekulace o podmínce jejího vyloučení pravdivé? Padaly na poslední schůzi domobrany vulgární urážky na její adresu? Dochází k postupné politizaci Národní domobrany, čemuž stála v cestě překážka v podobě Nely Liskové? Naše otázky zodpoví člen Rady Národní domobrany Marek Obrtel. Tak, dobrý večer, Marku, zdravím vás a vítejte na Svobodném vysílači. Dobrý večer vám i posluchačům. My se pokusíme zmapovat celou tuto anabázi příběhu chronologicky, ale dovolte mi otázku na začátek. Nela Lisková byla do soboty 15. února součástí vrcholového orgánu, tedy Rady Národní domobrany. Přesto na sobotní schůzi prý neobdržela žádnou pozvánku, ani oficiální, ani neoficiální cestou. Proč? Původní záměr byl ten, že na základě toho, co se odehrálo v posledním roce, dá se říct, a zejména v posledním tři čtvrtě nebo půl roce, tak v podstatě širší vedení Národní domobrany si to nepřálo, v podstatě, abych byl úplně přesný, protože prohlásili, že prostě její činy a to, co se vlastně odehrálo v poslední době, dostatečně mluví za vše a jako tu její přítomnost si v podstatě nepřáli, ale byli jsme dva jako hlavní celkem logičtí zastánci toho, aby se prostě Nela zúčastnila toho jednání a to jsem byl pochopitelně já, který jsem byl dost zásadním způsobem za poslední půl rok napadán různými invektivami jako osobního rázu, jaký jsem, co jsem zač a podobně a tak dále a bylo mi poměrně žinantní to prostě udělat jako tímto způsobem, protože by to nevěstilo nic dobrého do budoucna a pak samozřejmě její nástupce, který vlastně v radě vystřídal, tak ten se cítil podobně trapně a proto teda požadoval, aby ta její přítomnost prostě na tom jednání byla. A její nástupce se je Václav Fiala, abychom byli tady jmenovitě konkrétní. Ano. Václava Fialu. Ano. Neposilujete tím právě onu nejistotu a spekulace o jakýchsi zákulisních intrikách, jak u velitelů Národní domobrany, tak u samotné české veřejnosti tím, že vědomě jaksi nezašlete pozvánku jedné z členek vrcholového orgánu domobrany na oficiální schůzi, co si potom mají ti lidé myslet ve výsledku? No, ti lidé si mohou myslet to, že Nela se vlastně dobrovolně v podstatě své funkce nejen v Radě Národní domobrany, ale i v celé domobraně prostě ona se této funkce vzdala zcela po své, jak sama píše, zralé úvaze již 29.8.2019 v 10.32 hodin, kdy mě prostě o této skutečnosti písemně informovala a mohu teda odcitovat, že ta zpráva zněla, že po zralé úvaze a okolnostech, které jsme řešili mnohokrát, že se rozhodla v ND skončit a že v ní nevidí už další budoucnost. Byla by to prostě ztráta času a popřála nám, ať se nám daří. Takže ona v podstatě už v srpnu minulého roku de facto oficiálně svoji činnost ukončila a ta doba od srpna do února, která se táhla v podstatě, dá se říct, půl roku, tak ta doba byla způsobená pouze tím, že právě tady byla jakási
že to byla taková žinantní situace, prostě aby takhle skončilo její členství prostě v radě. Byla třikrát vlastně pozvaná na jednání nejvyššího orgánu Národní domobrany. Toho jednání se nezúčastnila a byla pozvána prokazatelně ke třem jednáním prostě Rady Národní domobrany, a nejen rady, ale koordinačního centra. Nezúčastnila se, no a tím pádem právě to širší vedení rozhodlo, že už nemá cenu dále jí prostě na ty záležitosti zvát. No. Dobře, k tomu se samozřejmě dostaneme ke konkrétním záležitostem, kterých jste se dotkl ve vaší odpovědi na tu můj předchozí otázku, ale začneme od začátku i k té SMS zprávě z 29. srpna 2019 se dostaneme. Nicméně jedním z nejdůležitějších úkolů Nelly Liskové byla popularizace a medializace ideí a myšlenek Národní domobrany s cílem případné rekrutace nových domobranců. Od roku 2018 zhruba Nela Lišková vydávala řadu článků, které byly extrémně vysoce čtené, měly velkou sledovanost, popularitu, několik desítek tisíc shlédnutí, sdílení a lajkování na sociálních sítích a tak dále. Ovšem jenom málo z těchto článků bylo vydaných na webové prezentaci nebo na sociálních sítích platform Národní domobrany. Jednoduchá otázka, proč? Tak v podstatě v první fázi existence Národní domobrany tuto stránku řídili lidé, kteří k tomu byli přímo určeni, a byli to v podstatě, jako dá se říct, původní skuteční zakladatelé Národní domobrany, kteří prostě zřejmě styl jejího vyjadřování považovali v té době za nevhodný k tomu, aby se publikoval prostě na stránkách Národní domobrany, protože my jsme byli v té době terčem samozřejmě útoku všech možných struktur, systémů, neziskovek a nevím, co bych všechno vyjmenoval a podobně. A já jsem skutečně jenom jaksi sdílel toto jejich stanovisko, že prostě některé ty články byly skutečně natolik kontroverzní, že já bych to vyjádřil stylem, že prostě tyto články vyhrávaly bitvy, ale prohrávali válku, protože my jsme skutečně potřebovali jakýsi smír veřejnosti vlastně s existencí naší organizace, kdy prostě já jsem příznivcem toho, a teď už teda budu mluvit i za sebe, protože tehdy to řídili jiní lidé, tady tu informační stránku nebo to PR Národní domobrany, já skutečně na to nejsem ani vhodná osoba, na tyto věci jako kolem PR a tak dále, já to prostě neumím, já se vyjadřuju zcela na rovinu taky, jasně. Že jo, a tak dále, ale oni to prostě viděli takhle. Ale já jsem potom postupem času pochopil, kam mířili, a není pravda, že by prostě žádné články nebyly publikovány, ale prostě... Ale mě zajímá ten styl, vy jste narážel na styl, kterým byly prezentované ty články, které měly ale vysokou popularitu v rámci čtenosti a sdílení a tak dále, prostupovalo i veřejností, to znamená, že byly populární. Jaký to byl tedy styl, když v tom kontrastu lidé kvitovali jaksi s nadšením a oceňovali jaksi radikální břitkost těch článků? Jaký to byl styl tedy, proč k tomu docházelo? No, tak tady si musíme hlavně uvědomit, když říkáme, že lidé kvitovali, kteří to jsou lidé, že jo. Nela žije velmi ráda a intenzivně prostě v bublině média, které se nazývá Facebook, sociální síť, že jo. To je jako... Tak já ona tam je většinou blokovaná, jo, to zase musím zastat, že ona tam byla většinou blokovaná na té sociální síti, takže tím ani moc žít nemohla, jo, jako na druhou stranu. Ale mohla dostatečně, ale prostě byla blokovaná, o tom není sporu, ale prostě jde o to, že já tady chci říct jednu věc, prostě Facebook je obrovská bublina, prostě, která pohltí několik set tisíc lidí a podobně, ale v této zemi žije prostě 10 milionů lidí a já jsem měl zpětnou vazbu vždycky i od lidí, kterých si poměrně vážím, a to jsou lidé, kteří se vyznají, jak řekl nakonec i prezident Zeman jednomu z nich, který byl vyznamenán vlastně jeho vyznamenáním státním, tak řekl, že ho vyznamenává jako skutečného politologa. S tímto člověkem já jsem úzce ve styku a prostě komunikuju s ním poměrně často a rád. A další prostě, je to prezident Karlovy legie a další prostě lidé, kteří skutečně mají dnes obrovský přehled prostě nad tou politickou scénou a tak. A oni mi vlastně tu zpětnou vazbu poskytovali, že vždycky říkali, že dejte si pozor na takováto v úvozovkách odvážná prohlášení,
prohlášení, protože samozřejmě jako tu veřejnost facebookovou to osloví, ale osloví to ty, kteří jsou v podstatě přesvědčení a kteří prostě vědí, jako co ta Nela tím myslí, proč to píše, že jo, dokážou jí odpustit spoustu invektiv vůči prostě lidem, o kterých se vyjadřovala, vůči uskupením, o kterých se vyjadřovala a tak dále. A to jako my dokážeme odpustit samozřejmě taky. Já kdybych prostě se nad ty její články povznesl prostě jenom co se týče mojí osoby, tak s tím nemám absolutně žádný problém, ale my si musíme uvědomit, že prostě v naší zemi žije spousta lidí, kteří jsou naprosto nepolíbení jako jakoukoliv znalostí současné situace. Oni si vůbec neuvědomují, v čem žijí, co je ohrožuje, jak se bude situace do budoucna vyvíjet a tak dále. A Národní domobraně jednoznačně jde o to, aby se prostě probrali tito lidé, kteří nejsou špatní. Oni jsou jen v úvozovkách v současné době hloupí, protože prostě nevědí, co je čeká, co čeká je, co čeká jejich děti a podobně, prostě kam se situace musí nutně posunout. A my právě chceme cílit na tyhle lidi a tyhle ty lidi většinou prostě se od Národní domobrany odtahovali právě proto, protože byla agresivní, prostě byla, jako myslím v podobě těch článků, které třeba psala Nela a podobně, že byla Národní domobrana agresivní, připadala jim skutečně extremistická, což nikdy nebyla, to můžu potrhnout a podepsat vlastní krví prostě, ale jim to připadalo prostě, že to je extremistické, dokonce se tam objevily slova jako fašismus a podobně, které mě velmi iritovaly. A to právě bylo na základě tady toho. Ta veřejnost to neakceptovala a neakceptovala to proto, protože je prostě v jistém smyslu nepoučená prostě. No. Bylo by korektnější právě tuto situaci řešit i hned zavoláním Nele Liskové a nastíněním této situace, že to je špatně, než to řešit dva roky s nepřístupněním její osoby na web Národní domobrany, aby tam ty články nemohly publikovat. Ale to se právě stalo. To se právě stalo, že se to řešilo hned a na rovinu. Já jsem to dokonce nazval určitým takovým slovním spojením, které jsem nemyslel ani snad tak zle, jak ona to zle vzala. Já jsem jí prostě řekl, že je neřízená střela, že prostě se chová jako v rámci svého PR, prostě protože jí strašně těší, když prostě, jak jste sám řekl, že prostě ona má těch 10 000 zhlédnutí a prostě nějaký příznivce, kteří říkají Nelinko, neboj se, vydrž, jo, my tě podporujeme. A ona si k tomu teda ještě občas obleče něco hezkýho, že jo, a tak dále. A prostě toto jí baví samozřejmě, že jo. To je prostě její svět, její život a tak dále. A já jsem jí to skutečně natvrdo řekl, ale místo toho, aby ona se právě zamyslela na touhletou věcí, tak vlastně došlo v podstatě ke konfliktu, kdy ona toto strašně nesnáší, pokud ji někdo kritizuje, že jo. Ona v podstatě je přesvědčená o své pravdě naprosto neoblomně a právě, že nedokázala vstřebat to, že jí někdo řekne, že je neřízená střela. Ona mě za to dokonce napsala takový dost odporný dopis prostě, který teda v úvozovkách psal její manžel samozřejmě a tak dále, ale tak známe se 5 let, já už ten rukopis nevím, prostě... To bych tam netahal opravdu rodiny, jasně. Rodiny tam netahíme, jo. Ale ne, ale já chci tím říct, že to prostě nepobrala, ačkoliv to bylo na rovinu řečeno, nepobrala to prostě, nevzala si z toho nic a já jsem nedokázali prostě vysvětlit, že to, co považuje sama za úspěch, je vlastně de facto, jak se to řekne, medvědí služba pro Národní domobranu, no, asi tak. Další věc, údajně Tomáš Král, který měl mít na starosti adminovskou zprávu webové prezentace domobrany, měl zrušit komunikační e-mail Nely Liskové na domobranecké platformě, což musel ale vykonat ničí příkaz, nikoli ze své vlastní vůle. Je to pravda, měla Nela Lisková zrušený domobranecký e-mail? No to je velmi, velmi zajímavá situace, protože já osobně jsem byl přesvědčen, že ho zrušený měla. Já jsem byl přesvědčen, že ho zrušený měla a přišlo mi to poměrně logické. A v sobotu 15. února v Praze jsem se dozvěděl po půl roce, že ho zrušený vlastně neměla a že šlo o nějakou technickou závadu, protože jmenovaný admin vlastně Národní domobrany prohlásil, že e-mail vlastně nikdy nezrušil, což překvapilo především mě, protože já jsem si myslel, že tomu tak je a chápal jsem to jako logický krok poté, kdy jsem oficiálně na poměrně velké akci počátkem září roku 2019, my jsme měli jednu z takových těch větších akcí vlastně Národní domobrany a tam jsem oficiálně představil, to je blbý slovo, prostě seznámil jsem vedení Národní
Národní domobrany s již citovanou SMS-kou Nelly Liskové, vlastně, která teda oznámila svůj konec v Národní domobraně, ne v radě, ale v Národní domobraně. A myslel, nebo domníval jsem se, že prostě admin reagoval zcela logicky na ukončení jejího členství tím, že jí zrušil mail. Jo, a já jsem to teda nevěděl, nebo takhle, on mi neřekl, ruším Nele Liskové mail, ale když se ona sama ozvala, že se nemůže dostat jako na mail Národní domobrany, tak jsem mi prostě řekl, že ať v tom nehledá žádné prostě podivné věci, prostě ukončila členství, nemá mail, tak se prostě běžně postupuje u každého člena, prostě napíše nám, již nechci být členem Národní domobrany, ano, my tě mažeme z databáze, my ti rušíme veškeré kontakty, komunikační kanály a tak dále. Takže já jsem to tak bral. Nebyla to pravda. Totiž na tento domobranecký e-mail právě chodily pozvánky na schůze Národní domobrany. Dostáváme se k další výtce, kterou Nele domobrana vytýká, a to, že se nedostavovala na 3 poslední schůze domobrany. Jak se ale měla dostavovat Nela, když jí byl zrušený e-mail, na který pozvánky chodily, čili shrnuto, žádné pozvánky ani nemohla dostávat, protože ten e-mail v podstatě neměla. Nemohla. Ne, ono tam skutečně chodí pozvánky, ale já sám jste řekl, že se nebudeme zabývat osobními věcmi, tak já teda je nebudu tady pitvat. Ne, to ale jsou já... technické věci, e-mail. Ne, pozor, to je právě jinak. Já jsem to chtěl víceméně navést tu diskuzi tak, že v té době mezi koncem srpna a začátkem září se odehrály prostě docela ty nechutné věci osobního rázu, a já jsem v podstatě přestal mít chuť, jak si s Nelou Liskovou osobně komunikovat, protože mě se to skutečně osobně dotýkalo, a to takže dost, protože to byly věci, které prostě absolutně nepřijímám, prostě nedokážu je akceptovat a tak dále. A já jsem požádal, a teď je toto správný, já jsem požádal svého prvního zástupce, pana Konečného, teda když budu jmenovat prostě, tak jsem ho požádal, aby od této chvíle komunikoval s Nelou Liskovou on, protože já jsem to prostě nedokázal. Já jsem si říkal, buď si sedneme tváří v tvář a tu věc si prostě vysvětlíme, k čemuž jsem byl ochoten, ale to se prostě nepodařilo. Tím vaším takže jste měl být kdo, abychom byli konkrétní, Alois Konečný anebo někdo jiný? No právě on. Aha. Dobře. A právě on Nelu vždy prostě včas a přesně informoval o tom, která akce se kdy koná, prostě kde se má a v kolik dostavit. Prostě ona dokonce myslím, že ve dvou případech z těch tří, ona dokonce byla dokonce v tom místě, kde se ta akce konala, takže my jsme ji dokonce jednou natvrdo očekávali, protože bylo řečeno, že mezi tou a tou hodinou se tam prostě dostaví. Komunikoval s ní právě onen zmíněný můj zástupce, který teda jak už SMS-kami, tak osobně a tak dále s ní prostě komunikoval v tom smyslu, že se dostaví, ani jednou se nedostavila. Takže ona tu informaci dostala vlastně komfortněji než kdokoliv jiný. Ona ji dostala osobně po telefonu nebo SMS-kou. No. Tím už se dostáváme prakticky ke kritickému měsíci, kterému předcházelo ještě další období série nerozumění, znamená srpen 2019 a půl roku zhruba předtím. Zhruba půl roku předtím totiž se protahovala situace ohledně založení zapsaného spolku Národní domobrany. Zde se s tím měl prý stanovovat podmínky, které vás stavěly do role velitele spolku, přičemž ostatní dva členové Rady Národní domobrany, nikoli velitele, ale Rady Národní domobrany, protože spolek musí mít 3 zakládající členy, to je každému jasné, tak neměli mít stejná práva jako vy. Jednoduše, vy jste si měl prý pro sebe koncentrovat většinu základních rozhodovacích mechanismů spolku a pravomocí, a ostatní dva členové Rady Národní domobrany měly být, když to přeženu, pouhou stafáží. S tím prý Nela Lisková ostře nesouhlasila, trvala na určitých úpravách, které jste vy neměl akceptovat. Jak byste tohle komentoval z vaší pozice? No, tak to je částečně pravda a z velké části nepravda, protože za prvé, my jsme byli v poměrně tíživé časové situaci, protože nám bylo uloženo vlastně, dá se říct, takovým výročním shromážděním vedení Národní domobrany, tak nám jako radě bylo uloženo prostě tento úkol splnit. To nám bylo uloženo 5. ledna 2019. První 3 měsíce jsme nedokázali jaksi se
z objektivních důvodů vlastně všichni tři nějak zároveň sejít a tudíž prostě první 3 měsíce vyšuměli na prázdno. To byla vina prostě, dá se říct, všech tří nás. Jasně, koordinace. Dohromady. Tak, nešlo to prostě skoordinovat. Pak jsme se tedy sešli, takže jsme prostě nějakým způsobem dali něco dohromady a to něco prostě bylo jednak vytvářeno prostě s ohledem na to, aby se podařilo ten spolek schválit rychle, bez problémů prostě, aby tam nebyly žádné zákulisní prostě záležitosti, které by ten soudce mohl posoudit tak či onak a tak dále. My jsme prostě potřebovali hladký průběh s jasným, srozumitelným prostě textem a tak dále. Samozřejmě, že na té věci jsem se nepodílel já jako Marek Obrtel prostě jediný, že jo, protože já nejsem žádný Führer nebo císař nebo prostě nevím, jak bych to nazval prostě a podobně. Takže samozřejmě, že na této věci se podílelo celé koordinační centrum s tím, a to teda nechci si stěžovat, ale je to prostě holý fakt, že já jsem to prostě fyzicky odpracoval. Jo? Takže já jsem skutečně ty stanovy napsal podle nejlepšího vědomí a svědomí tak, aby prostě jsem věděl, že prostě dokumenty, které dodáme, tak musí prostě podepsat ta trojice členů zakládajících, která v té době ještě my jsme měli obrovskou výhodu, že vlastně dva z rady pocházeli ze severní Moravy a já z Moravy střední, takže my jsme k sobě měli relativně velmi blízko, takže my jsme měli obrovskou šanci a potenciál to prostě splnit. Přesto nám to teda trvalo poměrně dost dlouho a já jsem začínal být velmi nervózní a úkoly, které jsem uložil prostě konkrétně Nele Lískové, protože ona říkala, já mám zkušenosti se zakládáním zapsaného spolku jako zastupitelství Doněcké lidové republiky, tenkrát z Ostravy, takže já vím, jak se toto dělá. Já jsem říkal, výborně Nelo, prosím tě, udělej zápis z ustavující členské schůze, udělej prostě prezenční listinu, udělej to, co víš, že se má prostě udělat kolem toho, co je potřeba, já prostě napíšu stanovy. Já jsem dovezl na další schůzku prostě hotové stanovy, Nela nedovezla nic. Takže já jsem říkal, no co budeme teda dělat? No já jsem byla ve Vídni a já jsem byla tam a onde a tady toto, já jsem neměla čas, můj právník je, to už si nepamatuju, kde, co si bylo s právníkem a tak dále. Takže prostě 1000 důvodů, proč to nešlo. Říkám, výborně, uděláš to nebo jak to uděláme? Jo, já to udělám prostě do příští schůzky. Potom byl zase nějaký důvod, proč to nedopadlo, takže já jsem to prostě nakonec napsal víceméně ty věci všechny sám. A dovezl jsem je na další schůzku, kde jsme si je víceméně odsouhlasili. Takže já jsem měl pocit, že i Nela souhlasí s tím, co prostě dostala do ruky, přečetla si to a řekli jsme si, že to půjdeme společně k notáři prostě nějakým způsobem, jak to říct, aby to bylo v pořádku prostě všechno a tak dále. Zaplatili jsme tam celkem nemalý i finanční poplatek a tak dále a měli jsme jistotu, že to je všechno v pořádku a Nela dostala za úkol prostě ty věci dotáhnout dokonce tím, že zajde v Ostravě, kde bydlí prostě na krajský soud a tam prostě tu věc jako podá. Že jo, neměla sebe menší výhrady k tomu, co dostala do ruky, co měla možnost si prostě přečíst, prolistovat a tak dále. Měsíc se nedělo vůbec nic. My jsme žili s mým kolegou vlastně v domnění, že je všechno podáno, že prostě ty věci jsou v běhu a protože se měsíc nic nedělo, přičemž teda Nela neřekla, jak se věci mají, že jo, ale mně už to bylo divné, tak já jsem se prostě dotazoval na zmiňovaném krajském soudu, říkám prostě, jakou mají lhutu vlastně na vyřízení těch věcí. Oni říkají, no lhutu máme takovou, ale nám nebylo nic podáno. Já říkám, no to není možný, to prostě. Takže znovu jsem se ujistil ještě prostě přes jinou jaksi kancelář, že opravdu tomu tak je, že prostě nebylo nic podáno, no a když nebylo, tak jsem se s údivem obrátil na Nelu a v té chvíli teprve Nela řekla, víš, mně se tam nelíbí tohle a tohle a tohle a já jsem prostě to nepodala. Tak já jí říkám, a to jsi nemohla, ne, říkám, to mám dokonce zdokumentované, já jsem jí to napsal v SMSce prostě, takže já jsem jí napsal prostě, jestli jí to přijde normální, protože čas běží prostě, ty věci, ty naši lidé na to čekají, prostě jsme už za pitomce, se mi tam doslova napsal, že už jsme za pitomce, že nedokážeme prostě za 7 měsíců zaregistrovat jeden hloupý spolek prostě, přičemž bydlíme na Pětníku všichni, že jo, a tak dále. No a ona na to řekla, že to viděl její právník a že jí doporučil prostě, aby se celá ta věc jako takto nerealizovala a tak dál. Přiznávám, že jsem se teda poměrně hodně naštval a řekl jsem jí, že teda tento přístup prostě považuji za bojkot a že se mi to prostě vůbec nelíbí a
a proč to neřekla dřív a tak dále. No nicméně říkám a doslovně se cituju prostě, že jsem jí řekl, dobře Nelo, já to ale už předělám, ne, vlastně ne říkám, to je rovněž zdokumentováno, jo, to bylo vlastně taky napsané, že jí říkám dobře, ale já už to teda předělávat nebudu, mě to stálo prostě hodně času, jo, hodně hodin práce nad tím, aby to, já jsem se tam snažil ošetřit některé věci jako z pohledu budoucnosti a tak dále, říkám, tady máš ty dokumenty u sebe, dej to svému právníkovi, ať to teda předělá on, ať prostě je to podle tvých a jeho představ, dáš nám to ke schválení, my se na to podíváme, teda jestli s tím takto souhlasíme a prostě to podáme v té podobě, v jaké si myslíš, že to je správně. Nedělo se opět nic a skončilo to vlastně likvidací fyzickou těch dokumentů, kdy Nela mě oznámila, že prostě v jistém afektu po té, co jsem jí vytkl některé věci, které se mě opravdu už nelíbily v té naší spolupráci a tak dál, protože to zdržovalo věci, vrhalo to špatný světlo na nás jako na radu. Už jsem se cítil trapně vůči těm lidem, myslím, že i pan Konečný se cítil velmi trapně, protože my jsme něco slíbili, pořád to nebylo, prostě vymlouvali jsme se, zapírali jsme, říkali jsme různé divné důvody, proč to nejde a tak dále. A já už jsem opravdu použil slova jako bojkot a podobně a tak dále, že jo, takže ona se jinými slovy urazila a údajně jí bylo manželem doporučeno, že tyto věci prostě nemá s náma realizovat a ona na základě toho v afektu ty podklady prostě roztrhala, čím jsme byli na začátku, že jo, tak to mě teda vytočilo do nepříčetna, takže já tím chci říct, že můj motiv k tomu, abych prostě to sepsal tak, jak jsem to sepsal a ještě, abych nezapomněl jednu věc, je důležitou říct, ale můj motiv k tomu byl ten, že jsem se to snažil udělat co nejjednodušší, protože mi bylo jasný, že my to podáme a ten soudce si vymyslí tamto, tamto, tamto a pokud bychom napsali, že v rámci Národní domobrany jednají rovnoceně ti a ti partneři 3, 5 nebo já nevím, kolik si jich Nela představovala a tak dále, že jo, tak samozřejmě to, co jsme nedokázali udělat těch 6 měsíců, by se prostě táhlo dál, protože bylo potřeba se sejít všichni podepsat, všichni ověřený podpis, všichni zajít na ten soud, prostě všichni to tam nějakým způsobem řešit, což je naprosto nereálné. Takže já jsem jí napsal, že si neusurpuju žádnou moc, že prostě nechci být tady za žádného bose a podobně, ale že prostě jsme slíbili, že to zaregistrujeme a zaregistrovat to můžeme tehdy, pokud ty věci půjdou jasně, hladce a srozumitelně, kdy já jsem tam nakonec vlastně ve finále už bez Nely, když jsme ten spolek skutečně zaregistrovali, tak já jsem na ten soud přesto musel 6x, že jo. A to nepočítám další věci kolem a kolem. Ale abych byl tedy spravedlivý a objektivní, tak já jsem Nele napsal ještě jednu SMSku, kterou mám schovanou a tak dále, kdy prostě se rozčilovala kvůli těmto věcem, které ale mohla objektivně dávno změnit přes svého právníka, protože ty věci měla u sebe. Ona měla veškerou dokumentaci u sebe a měla naše svolení nebo doporučení dokonce, aby to prostě její právník předělal podle jejich představ, tak aby to bylo v pořádku. My si to přečteme, schválíme to, půjdeme to prostě podat. Ale já tady řeknu zcela objektivně, že se mi napsal ještě do jedné z SMSek, prostě se mi napsal Nelo, nezlob se. Velitelem organizace, jako je Národní domobrana, může být pouze jeden člověk a tím jsem prozatím zvolen já prostě. A to tak prostě je. Já jsem dostal důvěru koordinačního centra, dostal jsem důvěru lidí kolem sebe, že byly i situace, kdy jsem já dal svoji funkci opravdu na pospas. Já jsem se jedno období cítil tak, že jsem prostě si řekl, ať si prostě Národní domobrana určí sama, koho chce mít ve svém čele. A ku podivu, nebo jak to mám říct, prostě nebo tak nějak byl jsem znovu zvolen do této funkce, takže jsem mi to prostě i takto napsal. Říkal jsem prostě, domobrana má jednoho velitele, zatím jsem to já, prostě takže já za ní nesu zodpovědnost, já mám prostě nějaký hlavní podíl na tom, jestli se jí bude dařit nebo nebude a tak dále, protože to musím prostě nést na svých bedrech, takže pro toto období prostě si skutečně prostě jak si tohle právo, jak si nemůžu nechat vzít, abych to je celý. Další věc, totiž my jsme zmínili ještě ty 3 poslední schůze, které se konaly v rámci sjezdu nebo schůzí Národní domobrany, velitelů Národní domobrany, včetně rady a tak dále, koordinačního týmu. Další záležitosti, které se v domobraně přetrásaly, byla jedna z posledních celorepublikových schůzek domobrany na Frýdecko-Místecku, na které jste přislíbil účast. Schůze trvala celý den. Nicméně vy jste měl dorazit prý až někdy o půlnoci, přičemž jste nikomu prý
nedal vědět celou dobu, že se zdržíte. S tím se pojí i stížnosti některých demobranců na vaší aroganci v jednání v postavení velitele demobrany. Je jasné, že demobrana není žádným tlachacím akademickým spolkem a tak dále. Nicméně, jak byste se k tomuto vyjádřil? No tak to je poměrně pikantní záležitost, protože pokud je to, já jsem si vědom jedné takové akce, a mohu tady odpřisáhnout a můžu to prostě dokázat i rozpisem služeb z organizace, u které jsem také pracoval, protože to není můj hlavní zaměstnavatel, ale já jsem jaksi z nostalgie ještě sloužil vlastně i v organizaci, kde jsem dříve dělal vlastně vedoucího lékaře jisté části té organizace, tak já jsem tam měl několik služeb a podobně. Uh-huh. A ten můj pozdní příjezd na tu akci, kde se domobranci pohoršovali, že jsem teda přijel pozdě, ale já si myslím, že to je ono, já si ničeho jiného nejsem vědom. A byla to právě akce tedy tam poblíž vlastně té lokality, kde jsem sloužil, tak zaprvé se tam nikdo nepohoršoval, protože já jsem tam přijel do atmosféry, kterou jako můžu popsat jako velmi přátelskou, už proto také, že já jsem vlastně tam přijel velmi pozdě, skutečně o půlnoci z toho důvodu, že jsem prostě absolvoval na té výjezdové základně záchranné služby prostě sekundární převoz pacienta do fakultní nemocnice, který prostě jsem jaksi nemohl odmítnout, protože budu zprostý, omlouvám se, ale v naší práci, vždycky se říká, když nejde o život, jde o hovno, že jo? V naší práci prostě jde o život, takže já jaksi se nemůžu zbalit a odjet z práce jenom proto, že by si to Nela přála, jako, takže bohužel to je moje vysvětlení. No. Další stížnosti, které se z několika zdrojů donesly, byla vaše neochota prý koordinovat a řešit s mnoha domobranci vnitřní záležitosti. Nikdo prý ani pořádně netušil, co připravujete, pořádal jste si svoje akce, na kterých nikdo, nebo o kterých nikdo nevěděl, jednoduše jel jste si svou vlastní linii, solo akce, bez informování ostatních členů rady. Jak byste se vyjádřil k tomuto, protože byste měl prý samostatně dokonce vyjednávat v parlamentu, bez toho aniž byste o vašich politických jednání spravil zbylé dva členy Národní domobrany nebo Rady Národní domobrany a z vaší strany prý byla cítit ignorace. Informoval jste členy Národní domobrany předběžně o, řekněme, předmětech jednání, se kterými jste jel do sněmovny například? No tak to je opět, tak nestačím divit, protože velmi úsměvné na tomhletom je, že to všechno, co jste teď řekl, prostě a to, co je mi teda vytýkáno, tak to všechno měla dělat Nela Lisková. To byl jeden z jejich hlavních úkolů v domobraně, protože je žena, protože prostě si zakládala na své image, prostě, protože... Moment, vy jste věděli, že je radikální ve článcích a přesto jste ji chtěli posílat tady do sněmovny, aby jednala s politiky navzdory tomu všemu. Není to nějak jako, jaksi v rozporu? No to právě je v rozporu, to jste řekl naprosto přesně, to je právě jeden z důvodů, který jsme jí prostě, nebo já osobně teda, já nevím kdo jiný, samozřejmě nebo tak, ale to je právě jedna z věcí, kterou jsem jí právě ostře vytýkal, protože ještě za existence staré Rady Národní domobrany, kde působil pan Krejča, že jo, tak právě Nela měla jeden ze zásadních úkolů, proč vlastně byla vůbec členkou rady, bylo to, že ona se netajila nikdy tím, že ona zoufale chce prostě prorazit někde v politice, na politické prostě scéně a tak dále. Nikdo z nás ostatních takové ambice prostě nemá, to můžu podtrhnout a opět podepsat vlastní krví, ale Nela je má, ona se s tím nikdy netajila, ona za každou cenu chce prostě v politice vyniknout, tak jsme si řekli, dobře, chceš, tak to udělej pro Národní domobranu a s těmi politiky prostě komunikuj, choď do té sněmovny, vysvětluj, říkej, o čem to je. To byl její úkol, jako doslova. Bohužel, v podstatě se z toho nezrealizovalo nikdy vůbec nic. Jediné schůzky z politiky, které byly, tak vlastně sloužily právě k jejím PR akcím prostě různě po světě, když tak řeknu, a po republice, no po světě, já to řeknu rovnou, na východě Ukrajiny, že jo, a po republice a tak dále, které vlastně si domluvila prostě s konkrétními politiky a tak dále. A já, pokud jsem chodil za politiky, tak vždycky byl o tom podrobně informován třetí člen rady, což byl František Krejča, později Alois Konečný, a vždycky všechny moje akce byly se
souhlasem koordinačního centra Národní domobrany, což lze opět doložit i mnohými zápisy vlastně z jednání a schůzí, kam bohužel Nela nikdy mezi nás nechodila. Takže já jsem to dostával z větší části za úkol a z menší části to byly moje aktivity, kdy jsem prostě cítil, že Národní domobrana potřebuje prostě mít kontakt s takovým nebo takovým subjektem z toho důvodu a vždycky se tyto věci probíraly na našich společných jednáních, kde bylo podrobně informováno celé koordinační centrum. Já k tomu nemám co dodat, je potřeba se zeptat těch lidí. Totiž ohledně východu Ukrajiny, což je další téma, kterému bych se chtěl teď v následujících minutách věnovat, na schůzi, na poslední schůzi konané v sobotu 15. února, jste měl podle několika svědectví vyčíst Nele Liskové její angažma a aktivity na východě Ukrajiny v Donbasu, prý, že vám to zkomplikovalo život, že vás kvůli tomu sleduje BIS. Ale v tiskových médiích byly přece zveřejněné fotografie, na kterých stojíte vedle Nely Liskové, respektive sedíte, protože tam byl takový stolek, že židle tam byly do účka, tam seděla Nela Lisková vedle pan Olšer a vy jste tam také seděl na té tiskové konferenci založení toho konzulátu na podporu Donbasu. Není proto vaše výtka směřovaná na Nelu Liskovou o problémech, které vám způsobila s Donbasem, jaksi lichá nebo pokrytecká, dá se říct? No, ani v nejmenším, protože za prvé mě pobavilo to, jak jste řekl, že jak. Já teď nevím, jak jste to přesně citoval, že z mnoha zdrojů bylo referováno z několika zdrojů bylo z té naší schůzky prostě referováno, tak ten zdroj byl 100% pouze jeden a to byla Nela, protože všichni ostatní, kteří jsme tam seděli, tak jsme naprosto přesně věděli, o čem je řeč. A já jsem tam skutečně tuto výtku vznesl, to přiznávám a teď upřesním, v jakém slova smyslu jsem ji vznesl a pravdivost mých slov můžu doložit i jedním rozhovorem, který jsem učinil zcela nečekaně včera na televizi Raptor, protože to jsem netušil, že se něco takového odehraje a tam jsem to řekl víceméně taky, takže nebudu lhát, když to teď zopakuju. Já jsem Nele nevyčítal, že se angažovala prostě na východě Ukrajiny na Donbase. Já jsem skutečně jel do Ostravy a jel jsem podpořit založení zastupitelského centra, abychom ukázali, že za ní stojíme, že opravdu tuto její aktivitu prostě bereme vážně, že má v nás zastání, dokonce jsme jí nabídli jakousi fyzickou, o tom se špatně mluví, ale jakousi fyzickou ochranu prostě, protože ona tvrdila, že jí bylo doslova fyzicky vyhrožováno za to a podobně, takže jí byla nabídnuta i určitá fyzická ochrana v případě, že by se prostě něco odehrálo jako na její účet a podobně. A já jsem měl jednu jedinou zásadní radikální výtku a ta mi zbyla dodnes a ale ono těch akcí potom bylo víc, jo, ten Donbas je taková jako největší a nejmarkantnější, nejradikálnější věc a já jsem měl jednu jedinou radikální výtku vůči tomu, protože já jsem jí vždycky řekl, pro pána krále Nelo, říkám, když děláš takovouhle zásadní věc prostě, jo, která je obrovské politikum, chytne se toho půl republiky, důkazem toho je pak zrušení toho zastupitelského centra panem Zaorálkem, že jo, protože tento víceméně dostal nařízený někde tam z americké ambasády nebo odkud to, že jo, takže samozřejmě to pobouřilo prostě obrovskou část jako té západní kliky a tak dále, ale přesto znovu říkám, podpořili jsme ji v tom, šel jsem tam na to založení, seděl jsem tam vedle toho Olšera a vedle té Nely, tleskal jsem tomu, fandil jsem jí, ale říkal jsem jí, pro boha živého, když budeš takovýhle věci dělat, prosím tě přijď a řekni prostě Františku a Marku v té době tenkrát, rozhodla jsem se, že udělám to a to a to a pozor, rozhodla jsem se, že to udělám jako členka Rady Národní domobrany a to je velký rozdíl. Kdyby to dělala jako Nela Lisková, občanka města Ostravy a prostě občanka státu Česká republika na svý triko, ať si dělá, co chce, ale prostě ona to dělala jako členka Rady Národní domobrany a samozřejmě, že nenechalo to na sebe dlouho čekat a v médiích se začaly objevovat zprávy, že prostě Nela Lisková na východě Ukrajiny na televizi prostě XY řekla jako členka Rady Národní domobrany, udělala jako členka Rady Národní domobrany, se prezentovala prostě a tak dále a tak dále. Ona to opravdu využívala na 100% a všude prostě, kde se pohybovala, ať už na východě Ukrajiny nebo v dalších prostě kruzích v rámci svých aktivit a tak dále, vždycky nezapomněla dodat, že je členka Rady Národní domobrany. Akorát zapomněla nás
o tom nějakým způsobem informovat. A to byla moje tvrdá výtka, kterou jsem jí prostě řekl. Řekl jsem jí to v souvislosti s Donbasem tehdy, když jsem se jí zastával a když jsme jí podporovali a skutečně jí nabídli i jakousi ochranu nebo něco podobného. Prostě tak jsem jí to řekl natvrdo, že tyto věci s náma prostě musí. František Krejča se mě několikrát ptal, říkal, prosím tě, ty víš, co ona tam dělá na tom východě té Ukrajiny? A já jsem říkal, no nevím, jako, co se nedovím prostě z médií, tak to nevím, že jo. My jsme se to dozvídali z tisku, my jsme se to dozvídali prostě z Lidových novin a z toho, jak se to jmenuje, Deník N, že jo, a z takovýchhle prostě různých médií jsme se dozvídali, že vlastně Národní domobrana na východě Ukrajiny dělá to či ono. A to skutečně toto není možný prostě. To si myslím, že by každý majitel firmy, každý prostě ředitel nějaké organizace, kdokoliv, kdo za něco skutečně nese zodpovědnost, tak by prostě asi proti tomu měl výhrady, protože proti tomu se prostě musíte ohradit. Jo, já přece musím vědět, kdo a jak, kde reprezentuje Národní domobranu. Takže já nechápu, co tím Nela myslela tady tím prostě, ale nás to skutečně poškozovalo tím, že já jsem nedokázal prostě na dotazy novinářů a na invektivy z různých míst a na obvinění, že jsme extrémisté, protože podporujeme, jak se jim říkalo, rebeli nebo prostě něco takového, že na východě Ukrajiny... Separatisty. Separatisty na východě Ukrajiny, tak já jsem prostě na to nedokázal reagovat, protože jsem nevěděl vlastně, jak je podporujeme, nebo jestli vůbec je podporujeme, nebo já jsem nevěděl, že bude v Ostravě založeno zastupitelské centrum prostě Doněcké lidové republiky. Já jsem to nevěděl, až jsem prostě dostal oficiální pozvánku, že se to děje, tak řekl bych to po třetí, už to nebudu říkat, tak jsem se prostě toho zúčastnil a ještě jsem to podpořil, ale s výtkou, že prostě toto není možný a že prostě o takových věcech prostě musíme vědět. Buď ať to dělá za sebe jako osobu, anebo ať nás prostě o tom informuje, ať můžeme prostě s tou věc, ať s tím můžeme nějakým způsobem pracovat, abychom se proti těm případným invektivám dokázali bránit. Ano, pojďme na další téma. Čeští krajští velitelé Jiří Leština, Vladimír Essentier, Marek Babuška, Tomáš Král a Aleš Šváb měli údajně iniciovat zákulisní jednání s SPD o jejich umístění na krajských kandidátkách 2020 za podpory tohoto hnutí. Na tom by nebylo vůbec nic špatného, pokud je to ovšem pravda samozřejmě. Nicméně dostáváme se právě k té podmínce, kterou si měla podle zdrojů ze samotné domobrany klást SPD, a to, že měla být Nela Lisková vyloučena. Nezlobte se na mě, skutečnost, že Nela Lisková vlastně neobdržela na poslední schůzi pozvánku, nesvědčí o příliš jaksi transparentnosti jednání domobrany, když na ní není pozvaný samotný spoluzakladatel domobrany, kterým Nela Lisková je, a už předem prosakovali informace o jejím vyloučení. Není to příliš jaksi důvěryhodné v pozici Národní domobrany tohle jednání, nebo nepřidává to na důvěryhodnosti? No jako, já si myslím, že to už jsem vysvětlil na začátku toho našeho pořadu, jak to bylo s tím pozváním a nepozváním, takže tomu... Že si to nepřáli někteří členové, jste řekl. Ano, a hlavně teda hlavním důvodem bylo to, že v podstatě Nela nebyla vyloučena, ona o zrušení členství osobně požádala tou zprávou z 29.8., že jo. Takže víceméně tady od toho se musíme odpíchnout. Nela sama ona to dokonce zdůvodnila, znovu bych to musel opakovat, že prostě v tom nevidí další perspektivu, že to je pro ní ztráta času, přeji vám hodně úspěchu, na shledanou, že jo. Takže ano, ale potom měla proběhnout další telefonická komunikace mezi vámi a Nelou Liskovou a vy jste si měli vyjasnit ty pozice a o jejím dalším angažmá v domobraně se mělo debatovat, takže vlastně ona to ještě jednou zkusí dát tomu šanci právě s nakupením těch nebo kumulací těch věcí, které tomu předcházely a které, řekněme, vyvolaly rozčarování na obou stranách, to znamená jak na straně vaší, tak i jí. Tak prý měla proběhnout po té SMS právě komunikace mezi vámi a jí, kdy jste si měli ty pozice vyjasnit a ona měla v Národní domobraně pokračovat dál. No tak to bychom se dostali přesně na ten led, který nechcete právě nějak prezentovat, protože mezi mnou a Nelou Liskovou neproběhla už vůbec žádná komunikace a tady přiznávám jako jednu věc, že já jsem skutečně se komunikací s ní vyhýbal, protože já jsem nemohl prostě zkousnout ty věci, o kterých jsem tady prostě nějakým způsobem mluvil, to se bytostně dotýkalo mojí osoby a nehezky. Já jsem tedy znovu říkám, požádal o veškerou komunikaci s Nelou, jsem požádal svého zástupce,
který s ní. A takže ano, ta komunikace mezi Nelou a jím probíhala, to má pravdu, prostě po té SMSce probíhala znovu, ale já vám teda řeknu, už, když už teda je to takhle, já vám řeknu přesně ten důvod. Totiž bavili jsme se o tom, že to proběhlo 29.8. ta SMSka, to shromáždění nebo ta akce, o které jsem mluvil, kde jsem oficiálně sdělil, že teda Nela se vzdala funkce v radě a odešla. 14. září. Jste zmínil. Ne, to bylo dřív, ne. to bylo 2. 3. září nebo tak nějak, jo, takže jasně. Tehdy byla ta velká akce a možná, že to 14. září, ale to nemůžu podepsat, to teda nevím přesně to datum, možná, že to mohla být cca doba, kdy pan Hamáček přišel se svým úžasným zákonem o domobranách prostě, o kterém my jsme teda, musím říct, věděli od počátku srpna, protože také máme nějaké své dobře informované zdroje, jak se s oblibou říká a podobně. Takže my jsme o tom věděli od počátku srpna, že se něco takového chystá a on s tím vylezl prostě někdy, řekněme, že to mohlo být kolem toho 14. září a Nele zasvítili oči, když to tak řeknu, protože ona velmi ráda plní ty první stránky, že jo, těch novin a tak dále, a teď zjistila, že prostě oni dali její fotku, sice starou, to byla fotka z roku 2016, ne její fotku, naši fotku, jako dali společnou fotku, to bylo ještě úsměvné, to tady můžu pro pobavení posluchačů teda říct, že prostě vyšla fotka, kde bylo, že tam stojí Marek Obrtel, velitel Národní domobrany, pak tam stojí Nela Lisková, členka Rady Národní domobrany a neznámý pán prostě vpravo. Tak ten neznámý pán byl pan doktor František Krejča, zakladatel Národní domobrany, tak to mě celkem pobavilo. Už teď si nespomenu, kde to přesně vyšlo, asi na Lidovkách nebo tam někde. Prostě oni o nás s oblibou psali a Nela se ocitla na prvních stránkách prostě mainstreamových jako novin, že jo, a podobně, sice v negativním slova smyslu, ale blbá reklama je taky reklama, že jo, takže jí to prostě nějakým způsobem nakoplo a ona právě s mým zástupcem komunikovala v tom smyslu, že to ještě zkusí. Já jsem se ho ptal, co to znamená, co ti myslí, že to ještě zkusí, no a tu konkrétní odpověď jsem se tedy nedozvěděl. Napsala bojovný článek, to je pravda, že v reakci na tu Hamáčkův prostě zákon napsala bojovný článek, kde napsala, že Národní domobrana nikdy neudělá to, či ono. Podobný článek, který zopakovala znovu, když zemská domobrana vlastně jaksi odešla do, nebo pozastavila svou činnost, v podstatě oficiálně rozpustila svoji organizaci a tak dál, což my jsme odmítli samozřejmě v rámci koordinačního centra a Nela se opět pustila do boje v tom smyslu, že zase bez vědomí našeho, bez toho, že by to oznámila, tak napsala, že Národní domobrana nikdy nezareaguje tak, jak zareagovala domobrana zemská prostě a tak dál, ale neuvědomila si jednu věc, že nikdy, znamená nikdy, jo, a my jsme právě zase říkali, no jak to mohla napsat, ptala se mě na to spousta lidí od nás z organizace, jak to teda je, jestli ta Nela skutečně mluví teda za radu, anebo jestli mluví sama za sebe, nebo co to má znamenat. A já jsem říkal prostě bohužel vám musím sdělit, že napsala teda tenhle ten článek sama za sebe, protože my nemůžeme říct, že nikdy neuděláme to či ono, protože situace se vyvíjí a my na ní musíme reagovat. A my samozřejmě máme nějaký krizový plán pro případ, že se situace v zemi zhorší a že skutečně bude prostě nějakým způsobem po nás jako, že po nás někdo půjde, bude nás kriminalizovat, bude nás zakazovat, bude z nás dělat darebáky a bude prostě usilovat o zrušení a tak dále, tak samozřejmě my máme nějaký krizový plán, ale ten se přímo pojí s tím, že my bychom museli zrušit spolek Národní domobrana ČR, zapsaný spolek, my bychom museli prostě zrušit organizaci iniciativu Národní domobrana a tak dále, takže Nela nemůže říkat, že to nikdy neuděláme. My bychom to museli udělat, kdyby jsme k tomu byli donuceni, ale my nestahujeme kalhoty, když Brod je daleko a když se zemská domobrana rozhodla pro ten krok, který učinila, tak jsme k tomu měli skutečně adekvátní, nebo jak bych to řekl, teď mě vypadlo to slovo, prostě diskuzi prostě na úrovni k tomu, abychom se skutečně jak si domluvili, co budeme dělat, když, a do toho přijde článek, že my nikdy neuděláme to nebo ono. No prostě to jsou bohužel přehmaty a chyby. Ale dovolte, Vítku, já bych se ještě chtěl vrátit k tomu, že Leština a Krála, kdo... Ano, na to jsem vás chtěl ještě nasměrovat právě, ano. Tak zkusme posledních 10 minut ještě, tak no, myslím, že to stihneme. Tak to bych řekl, že je vrcholná lež Aeronetu,
A já teda vidím tři možnosti. Buď Aeronet prostě napsal tuhle tu informaci zcela záměrně s cílem poškodit, rozbít, rozložit a podobně, tak pak to chápu, není k tomu co dodat, prostě lže, ale ví proč. Druhá možnost je, že si to skutečně myslí, že si to skutečně myslí, a to jako nevím teda, kde pak ty informace bere, protože se ke mně dostala taková nějaká podivná informace, že to je od nějakých krajských velitelů odtama nebo odtama a odtama, tak já prostě krajské velitele svoje samozřejmě znám naprosto perfektně, protože zas jich není tolik a patří navíc do užšího vedení domobrany, takže znám je, vídám se s něma, lecos o nich vím a podobně. A byl jsem si téměř jistý, že taková možnost je nemožná prostě, ale za sebe samozřejmě můžu říct, že to je naprostý nesmysl, protože vy jste zapomněl jmenovat mě, mezi těmi lidmi jsem byl ještě samozřejmě jmenovaný jako hlavní zločinec já teda, že jsem tedy zradil na vlastenecké a národovecké prostě a tak dále. Ale já to o sobě to vím, já za sebe samozřejmě můžu dát ruku do ohně, za ty ostatní můžu dát nějaký prst do ohně a chtěl jsem dát aspoň mnoho prstů do ohně, tím pádem jsem se jich na to v sobotu zeptal a ptal jsem se doslova, říkám, pánové, i kdybyste byli na kandidátkách někde, prostě ve vašich krajích, kdekoliv, prostě já nemám s tím problém, já jim to nezakazuju, nemám důvod jim to zakazovat, prostě nemám s tím problém, ale řekněte mi na rovinu, jste někde na kandidátkách prostě zmiňované SPD, prostě kdekoliv v republice a tak dál, ani jeden z krajských velitelů, ani jeden z členů koordinačního centra, ani jeden z členů rady, kromě Nelly, předpokládám, protože tam je to, nemá žádné politické ambice prostě, že by se chtěl někam nějakým způsobem prostě někam infiltrovat. A pozor, ještě bych doplnil jednu věc, že nikdo z krajských velitelů, nikdo z koordinačního centra a nikdo z rady, možná kromě Nelly, tedy nevím, není na kandidátkách ani jiných stran, než je SPD. Takže nikdo není na žádných kandidátkách. Nebyl a není prostě a nemá to v úmyslu. Takže je to naprostá lež a ještě dovolte říct poslední věc a to je to, že pokud Aeronet doplatil na to, že převzal prostě nepodložené informace od Nelly Liskové, tak je mi ho líto, ale je to jeho blbost, protože já musím říct, že prostě první dva články z pátku a soboty, první to jsem na to hleděl s otevřenou pusou, druhému jsme se museli trošku zasmát, a ten třetí, který vyšel tedy zřejmě dnes, nebo já nevím, kdy to bylo o té situační zprávě o extremismu, tak to už je prostě vrchol všeho. A to chci říct, že prostě já osobně jsem se, a zaplať pán Bůh, jsem se na vlastní kůži přesvědčil o tom, jaké informace Aeronet podává. A pokud všechny články a všechny problémy jsou řešeny ze stejnou důsledností, jako je řešen problém národní domobrany, tak to je mě opravdu teda líto, protože já jsem Aeronet kdysi četl. A považoval jsem ho opravdu za solidní médium, asi tak. Zkusme se soustředit právě na ty velitele, protože na tom je mi podezřela jedna zásadní věc. Hovoříme tu o velitelích Jiřím Leštinovi, Vladimíru Essentiérovi, Marku Babuškovi, Tomáši Královi a Aleši Švábovi, kteří měli údajně tedy iniciovat jakési zákulisní dohody s některými členy SPD o umístění na kandidátkách hnutí. To znamená, ty kandidátky ještě nejsou. Tam se mělo jednat o neoficiální zatím jakési formování dohod. Ty kandidátky samozřejmě ještě nejsou představené. To znamená, když oni říkají, že nejsou uvedeni na žádných kandidátkách, tak mluví pravdu, protože ty kandidátky neexistují ještě, oni nejsou, tam se ne. Jakési neoficiální dohody. Ale ještě dokončím otázku, já vás nechám samozřejmě vyjádřit k tomu. Ano. Pokud by to bylo vágní, mlhavé tvrzení, že jací si velitelé, kde si jednají, o čem si, tak by to bylo dost na vodě, to připouštím. Ale tady máme pět konkrétních jmén velitelů. Šest, včetně vás, což je zcela konkrétní. Hovořil jste s těmito veliteli jmenovitě tedy, proč se právě jejich jména objevila ve spojitosti s touto spekulací, ale třeba ne jména jiných velitelů. Proč zrovna jich? Neposiluje to právě spíš podezření o pravdivosti těch tvrzení jejich zákulisních jednání s představiteli hnutí SPD, protože proč zrovna jejich jména? Protože to není mlha
váhavé tvrzení jacíhsi velitele, tam jsou 5 nebo 6, včetně vás, konkrétních jmén. To je mi na tomto podezřelé. No, tak to vám vysvětlím velmi snadno, protože to jsou jména, které jako Nela zná prostě z adresáře v podstatě koordinačního centra Národní domobrany, protože Nela vůbec nezná, ona kromě lidí, které vidí prostě jako v souboru adres prostě, které dostávala, protože byla členkou rady a členka rady je zároveň členka koordinačního centra nejvyššího orgánu Národní domobrany, tak prostě ona tyto jména, všechna jména, která jste citoval, tak všechna jména jsou vlastně jména členů koordinačního centra. Není to také podezřelé, že jo? Ona nezná... Ona nemá mít žádný přístup na web Národní domobrany, čili jak je může znát adresáře, když na ní nemá přístup? Ale ona ten přístup nemá. Já jsem se domníval, že jí skutečně, a to říkám znovu, já jsem se fakt domníval, že jí skutečně byl zrušen ten přístup. A znovu říkám, připadalo mi to logicky. Když ukončila prostě činnost, tak nemůže mít přístup logicky, že jo? Ale on nebyl zrušen, tam se ukázalo, že šlo o technickou chybu, ale to jsem se já dozvěděl v sobotu 15.2. od našeho admina, který na ní vytřeštil oči, když mu říkala, že je jí zrušen přístup, a já jsem na něho ty oči vytřeštil taky, protože já jsem si myslel, že opravdu zrušen je, a on opravdu zrušen nebyl a bohužel šlo o nějakou technickou závadu, kterou vám můžu klidně příště říct, o co šlo, nebo tak nějak, protože on potom pátral a do té doby Nela samozřejmě dostávala veškerou korespondenci, takže ona prostě zná ta jména těch členů koordinačního centra a to je až na, myslím, 2, kteří se těch jednání zúčastňovali velmi málo, protože je nás 9 a myslím, že jste tam přečetl, nepletu se, 5 jmen, 6. jsem já, 7. je Nela a ti 2, jak říkám, ti se příliš těch jednání nezúčastňovali, takže ona je zcela jistě ani nezná, jako, protože ona vlastně nezná jména, už vůbec ne krajských velitelů, neznám natož členů, že jo, a podobně a tak dále, takže vyjmenovala prostě ty, kteří tam byli. Já si kladu otázku, proč, ale jak vůbec došla na tu myšlenku, že bychom se my měli někomu zaprodávat. Mimochodem pan Šváb není Aleš, to je druhá věc, on se jmenuje jinak, a zkouška se nekonala na Praze 9, ale na Praze 6, to je další věc teda. A já vám řeknu, Vítku, ještě jednu věc, že když unikají informace zcela běžně z BISky, jo, když unikají naprosto běžně informace z vlády, od ministrů a podobně, když se zveřejňují prostě různá tajná tajná jednání prostě okolo prezidenta a tak dále, že jo, všechno uteče, myslíte si, že by se dali skutečně utajit ty věci, pokud by naši členové a speciálně členové Národní domobrany, pokud by skutečně jednali prostě o nějakým angažmá na kandidátkách a tak dále. A druhá věc, když by o nich jednali, jo, tak proč by o nich jednali, aby to nakonec nevyšlo? A oni nejsou blbí, ti chlapi, oni samozřejmě musí vědět, přečtěte si v preambuli naší organizace, co tam máme napsáno. My jsme nezávislá, veřejně a politická a přísně nadstranická iniciativa občanů. No, pokud bychom se spojili s jakoukoliv politickou stranou, je úplně jedno jakou, tak přísná nadstranickost je samozřejmě v háji a my to můžeme zabalit a můžeme jít hrát kuličky, asi tak. Takže, Poslední věc, protože už máme opravdu málo času, abych se k tomu dostal, protože to je taky velmi důležité a souvisí to právě s BIS a s SPD a s těmito všemi věcmi, které kolem toho probíhají. Dostáváme se k vašemu vyhlášení z 20. ledna k zákonu nebo k novele zákona o nakládání se zbraněmi, zbraňového zákona takzvaného, která až příliš podezřele podle některých lidí ladilo s vyhlášením poslanců SPD o tom, že dokud ten návrh nebyl zařazený do legislativního procesu, je takzvaně na vládě, nejedná se o něm ve sněmovně, netřeba nic dělat, jenom bedlivě sledovat, jenom samozřejmě parafrázuju. Došlo na namlouvací, slaďovací manévr z vaší strany připojit se k poslancům SPD v rámci tohoto prohlášení, myslím teď politicky, ale v rámci tohoto prohlášení v přejímání jejich narrativu, jaksi o zákonu z pera Jana Hamáčka a připomínkovaného BIS, navzdory tiskovému prohlášení Václava Klause mladšího. Jehož specialisté na evropské právo objevili, že každý stát si bezpečnostní a obranou politiku může zajišťovat samostatně.
samostatně, což vyplývá ze zakládajících smluv s Evropskou unií, čili žádná legislativa o zbraních nemusí být přijímaná v České republice, jde prostě o přehnanou iniciativu Jana Hamáčka. Přesto vy jste se nezdráhal podpořit poslance SPD i KSČM, kteří na té smlouvě spolupracovali s Janem Hamáčkem. Přijde vám to, jako měl jste to zapotřebí, toto prohlášení, protože vy jste v podstatě rozporoval, to samozřejmě nevím, kdy konkrétně, v jakém datu bylo uveřejněné to prohlášení Václava Klause mladšího na té jeho úterní tiskové konferenci, kde vlastně se vypořádal s těmi argumenty, takže vlastně oni objevili v rámci těch jednotlivých článků zakládajících smluv s Evropskou unií opravdu ty paragrafy, že tuto legislativu přijímat opravdu nemusíme, že to je přehnaná aktivita. Pod tu se podepsali poslanci SPD a vy jste se pod to podepsal jaksi také, nebo podpořil jste? Nebo podepsal, nemyslím v rámci jakési smlouvy, ale jaksi metaforicky podepsal, no, podpořil jste tohle jednání. Jak se k tomu stavíte teda, k těmto věcem? Tak teď nevím, čím začít. To je tolik věcí najednou, že už to snad ani nestihnu, ale jako řekl bych asi takhle. Zaprvé teda samozřejmě jsem nic nepodepsal, to je jasný, to ani nemůžu. Dále jsem nerozporoval přímo prostě prohlášení pana Klause o tom, že je to nadřazená směrnice. My o tom samozřejmě víme. My se tím zabýváme velmi dopodrobna prostě touhletou problematikou a my o tom samozřejmě víme, že taková věc mě jako překvapuje, že s tím přišli a zrovna Trikolora teda mohl s tím přijít kdokoliv jiný, to je úplně jedno, ale prostě my to víme dva roky, že taková směrnice nemá vlastně podléhat jako gesci Evropské unie a tak dále. A takže přišli tedy vy jako první, když jste to viděli dva roky, tak se to mohli uveřejnit a jednoduše si nahnali body, ne? No to ne, tak my nepotřebujeme body. My jsme vlastně, jak jsem řekl, nezávislá nadstranická veřejně a politická organizace, my nepotřebujeme body. Ale já bych začal tím, já si dokonce vážím prostě aktivity té skupiny poslanců prostě a že tam je prostě většina poslanců SPD, to taky asi o něčem svědčí, že jo? Proč tam není většina poslanců TOP 09 nebo ČSSD nebo ODS nebo Piráti, proč tam nejsou, že jo? On tam je Pirát, pozor. To je ČSSD právě... tam je taky Jan Hamáček, že jo? Ten hlavní tvůrce toho, té novely. Ano, tak. A teď právě nevím rychle, takže řeknu, vážím si toho, že prostě ta skupina poslanců udělala něco vůbec s tím, co ten obrovský vlastenec, jako v úvozovkách samozřejmě ironicky řečeno Hamáček prostě vyprodukoval a jako to, co vyprodukoval pan Hamáček, tak to je humus první třídy a s tím jsme samozřejmě absolutně nesouhlasili, tvrdě jsme to odmítali a několikrát jsme to proklamovali a tak dále. To je věc, se kterou bychom se v životě nesmířili prostě a tvrdě bychom proti tomu bojovali. A právě si vážím toho, že ta skupina těch poslanců to uchopila, protože my pořád kritizujeme ty naše poslance a všechny za to, že nedělají nic a že se ničím nezabývají a že řeší pomlčky a hovadiny. A když se konečně chopí nějakého prostě skutečně závažného úkolu prostě a pokusí se s tím v rámci legislativních možností něco udělat, tak je budeme zase pranýřovat a zase jim budeme nadávat. Ne. My chceme k tomu mít tvůrčí přístup a to, že tam je většina poslanců SPD, bohužel, tak tam měla být většina jiných poslanců. Je tam většina poslanců SPD, odpracoval na tom obrovský kus práce Zdeněk Ondráček z KSČM. Hamáček je tam samozřejmě jako předkladatel původního zákona. Někteří jsou tam lidé, třeba jako zástupce ODS je tam vyloženě prostě bílý kůň, protože ta, která by tam správně měla být, tak ta se chce prostě věnovat jiné činnosti v rámci toho zákona a tak dále. Že jo, takže tam je různé složení. Pana Maška, který je hlavním předkladatelem za nejsilnější stranu, ano, že jo, tak toho znám osobně, protože to je můj bývalý kolega, ředitel záchranné služby Hradec Králové, takže s ním se znám velmi dobře a není z SPD, že jo, a podobně. Takže já bych chtěl říct, že my jsme se k tomu postavili velmi tvůrčím způsobem. My se snažíme prostě, aby tak důležitá věc, jako je zbraňová legislativa, aby se z toho vydojilo co nejvíc toho, co prostě může přinést lidem této země prostě bezpečnost v rámci odzbrojování prostě obyvatelstva Evropské unie a tak dále. A ten zákon skutečně, my čím víc to budeme propírat, tím víc si uškodíme, protože on je to takový zákon, jako trošku, aby se vlk nažral a koza zůstala celá. Jo, to si mnoho lidí neuvědomuje. Kdybychom implementovali zbraňovou směrnici, tak jak jsem řekl v minulém vysílání, tak nůž delší než 6 cm bude prostě nedovolené ozbrojování a sprej mladé holky, která bude přepadená nějakým útočníkem, prostě který použije, tak bude nedovolené ozbrojování a odsoudí tu holku, ne toho útočníka. Takže to si musíme
chceme být toho vědomí, takže my chceme být skutečně tvůrčí silou, která si nenechá, a teď se omlouvám, srát na hlavu prostě, ale která jako chce spolupracovat, chce tvořit a chce prostě tomu dát nějaký rámec. A ještě jsem vám slíbil to vyjádření k tomu Klausovi. Vždyť přece Česká republika dala stížnost prostě k Evropskému soudu právě na to, že vlastně tady ta věc byla porušena. A samozřejmě já jsem si vědom toho, že tam došlo k zaspání, prostě mělo se reagovat jinak, dříve a tak dále, ale tak už to prostě v té naší pitomé, bohužel politice s tím naším politickým systémem, který já neuznávám, nesouhlasím s ním a chtěl bych ho změnit, prostě tak to tam chodí, nedá se nic dělat, prošvihli jsme určité věci, ale my jsme přece podali žalobu k Evropskému soudu prostě a chtěli jsme se víceméně tou žalobou jaksi vymanit z té povinnosti prostě implementovat tu směrnici. Ta žaloba nám byla evropskými orgány zamítnutá, prostě Česká republika je povinna směrnici implementovat, když ji neimplementuje, zaplatí 200 milionů pokuty a navíc tedy vlastně se všemi teda těmi dopady, které by to mělo. A ten zákon to v podstatě nějakým způsobem řeší. Tak já nechápu, proč bychom se měli a priori proti tomu vymezovat. Tak mně to přijde analogicky tak jako hypoteticky. Pokud by čeští piráti začali hovořit o přijímání migrantů do České republiky, tak vy vydáte prohlášení, ve kterém budete citovat jaksi odkazy na články Ivana Bartoše s tím, že je třeba vyčkat, až než bude zákon legislativním procesu, bude se o něm jednat, teprv potom budeme protestovat. Jo? Ne, tak to je přesně ta interpretace aeroneťácká, které jsem se dneska teda smutně zasmál, protože smutně skutečně, protože já už to nechápu prostě, ne, co to je za médium. Protože nevím, jestli Irony to o tom psal, to je moje interpretace, nebo přesně, tak jsem to pochopil já, jo. Ano, a přesně takhle to tam píšou, že prostě Národní domobrana vlastně ústy Marka Obrtela v podstatě se chce začlenit do struktur NATO a prostě a podobně, jak jste to řekl vy, to je prostě neskutečný. A ještě na to napálí to, že vlastně Nela Lisková musela z kola ven, aby se Národní domobrana mohla začlenit do NATO. No, to jako opravdu toto. Zkusme komentovat vaše prohlášení. Vy jste tedy říkal, tak, že vyčkejme, než o tom bude jednat vláda, respektive parlament, a potom teprve začneme protestovat, pokud by to mělo být v náš neprospěch. Jinak to, nic nedělejme a vyčkávejme. A to si skutečně myslím. Ano, to si skutečně myslím, tak je potřeba to dělat, protože já nevím, ti lidé, kteří o tom píšou a mluví a tak dále, já prostě si nejsem někdy jistý, jestli oni ví, o čem mluví. A když tady použiju třeba tu druhou odnož domobraneckou, vlastně zemskou domobranu a podobně, tak my jsme dokonce na těch věcech i společně spolupracovali, protože jsme se snažili těm předkladatelům toho zákona i zaslat určité návrhy, prostě náš nesouhlas s určitými věcmi v tom zákoně. My jsme se vymezili zejména, ale to už na to už není čas, ale vymezili jsme se zejména proti dvěma věcem, které v tom zákonu jsou, a to je vlastně řešení přestupů a trestných činů v rámci toho zákona. A potom toho explicitního vymezení toho, kdo v rámci toho zákona je legální a kdo ne. To jsou hlavní věci, které prostě chceme, aby se v připomínkovacích návrzích aby se v pozměňovacích návrzích prostě objevily tyhle ty věci. Takže ne, že sedíme se složenýma rukama, ale my se snažíme ten zákon prostě brát tak, že on odvrací tu katastrofu té odzbrojovací směrnice Evropské unie. Víte, mě strašně štve to, že my jsme v článku 1 naší ústavy suverénním státem prostě a v článku 10 a 10a už nejsme vůbec suverénní, protože je tam právě uvedeno, že ty směrnice ano, jsou nadřazeny. Ano, směrnice, ano, přesně tak. Tak. A právě když teda přijde skupina poslanců, kde znovu říkám, asi ne náhodou je třeba nejvíc poslanců SPD a my s těma skutečně se nepaktujeme, ale prostě proč bych je měl za toto nějak odsuzovat a tak dále, že vlastně šli z kůží na trh, proč to neudělali jiní poslanci, ale to už jsem říkal, tak my prostě chceme, aby ten zákon, který jistým způsobem prostě nám dává šanci, že tu směrnici implementovat nebudeme, tak proč bychom pro pána krále na něm neměli spolupracovat. A my nechceme čekat, jak píšou oni se založenými rukama, jak to dopadne, ale my prostě chceme iniciovat pozměňovací návrhy, ne tak, že tam budeme chodit, ale že prostě přesvědčíme ty předkladatele, že je třeba to prostě v tom zákoně nějak změnit. A podobně se chovala zemská domobrana.
Myslíte, že sociální demokracie, poslední otázka, sociální demokracie včera s Janem Hamáčkem a v rámci novely zákona připomínkovaného BIS, což jsou vlastně úplně protipóly národní demokracie, takže vás budou jaksi poslouchat s vašimi návrhy ohledně pozměňovacích návrhů, které chcete implementovat do toho zákona nebo do té novely? No, tak jasně, my milujeme Jana Hamáčka stejně jako on nás. Já naprosto v klidu řeknu, že to je prostě člověk zaprodaný, prostě, kterého můžu úplně poprávu nazvat v podstatě vlastizrádcem, protože se to dá prostě na nejméně dvou příkladech prostě odpřisáhnout. Takže nemyslím si, že mě bude pomáhat. Na druhé straně si vezměme, kdo je dnes Jan Hamáček, kdo je dnes Česká strana sociálně demokratická. To je nula naprostá, že jo? To je umírající kobyla, která kolem sebe kope, ale přesto mají ve svých řadách některé rozumné členy, jak jsem se třeba, a to má každá strana, že jak jsem se teďka nedávno přesvědčil, tak mě velmi překvapila jedna členka ČSSD, které bych podepsal každé slovo, ale je to samozřejmě řadová členka, to je jedno. Ale pan Hamáček rozhodně nebude ten, kdo nám bude naslouchat, ale právě jde o to, že těch předkladatelů je tam, tuším, a teď nechci plácnout úplně blbost, ale myslím, že 22. nebo tak nějak, prostě je to takové číslo a ti hlavní jsou samozřejmě vypsáni v pořadí, ve kterém jaksi jsou podepsáni pod tím zákonem. Hamáček je tam druhý, protože to vymyslel a ta jeho prasečina, kterou vymyslel prostě v tom někdy v červenci, srpnu a vylezl z ní v září, tak s tou ten zákon už skutečně nemá až tolik společného. Zase víme o paragrafu 3, odstavec ABC, víme, jak jsou tam popsány paramilitární skupiny, jo, to všechno nám nemusí pan imaginární VK, který bych byl velmi rád, kdyby už vylezl z té svojí ulity a už jednou se nám ukázal, jestli je to vůbec člověk, tak to nám nemusí říkat tady toto prostě všechno. My to víme, my se tím zabýváme, my to studujeme, ale prostě tady je důležitý to, že z toho jeho návrhu moc nezbylo, teď se prostě objevil nový návrh, se kterým, a on tam zase píše VK, že my s ním souhlasíme, já jsem ho hájil jako lev, nebo jak to tam je napsané, prostě nebo něco, blbost, já ho nehájím, my z toho radost nemáme, my se snažíme prostě, aby ten zákon se dostal do takové podoby, se kterou se skutečně žít dá a abychom prostě v té naší zemi nezůstali na pospas prostě někomu, tak jako je tomu v západní Evropě. To je celý. Navzdory vyhlášení Jana Hamáčka za 6. ledna 2020 na České televizi, že sice může si kdokoliv mávat prapory na hranicích, ale bránit hranice zbraněmi, že to prostě podle tohoto nového zákona novely nebude povoleno. I navzdory tomu, protože on neslevuje z těch jeho původních požadavků, které formovalo od září 2019 v rámci toho zákona. I navzdory tomu, protože pan Hamáček, jak pevně doufám, je politická mrtvola a nejpozději za rok potáhne na smetiště dějin prostě a věřím, že dopadne lépe než pan Gross třeba a podobně, to bych mu teda nepřál tady toto, ale prostě věřím tomu, že zmizí ze světa a nikdo o něm už pak neuslyší a ať se živí prostě tím, co umí a tak dále, takže je to prostě člověk, který velí tady straně, která naprosto nemá do budoucna žádnou šanci, aspoň věřím tomu, takže proč bych se měl nějakýma jeho prohlášeníma zabývat. Tady je důležité, jak lidé pochopí prostě tu věc, kdyby se konečně prostě ten národ sjednotil, ta vlastenecká scéna se sjednotila a ne se rozdělovala a podobně a prostě přišla na to, kdekoliv na to náměstí a řekla, my to chceme takhle a takhle to, pane Hamáčku, uděláte, tak my jako domobranci budeme stát v čele, klidně s těmi svými prapory nebo bez nich, to je úplně jedno a prostě je potřeba, aby to ty lidé řekli, ale my se snažíme to říkat a jsme za to perzekuovaní nějakým infantilním panem VK, jako tak to mě skutečně mrzí a nebo štve, to je jedno. Další, kdo perzekuoval, respektive kdo odmítl svým postojem na tiskové konferenci, byl Václav Klaus mladší na Trikoloře, který vlastně také se vyjádřil, že lidé ten zákon nechtějí, že je zbytečný zákon a že by ho nikdo neměl přijímat. Takže více jaksi lidí se sjednotilo v rámci odmítavého postoje vůči tomuto zákonu, ale opravdu nemáme čas, bohužel, popovídáme si o tom určitě nikdy jindy, nebo budete mít určitě prostor čas u nás na Svobodném vysílači maximálně, protože my dáváme prostor všem stranám, takže já vám, Marku, poděkuju za vaše dnešní vystoupení, věřím, že spousta lidem jste udělal jasno, nebo spoustě lidem jste udělal
udělal jasno ohledně jak sobotní schůze Národní domobrany 15. února, tak i ohledně ostatních okolností, které panují a probíhají kolem Národní domobrany, kolem vypjaté emotivní situace, těch událostí, řetězce událostí, ve kterých se téměř nikdo nevyzná, tak abychom trošku to klubko se nám podařilo rozplést. Takže Marek Obrtel, jeden z členů, člen Rady Národní domobrany, tak byl hostem u nás na Svobodném vysílači. Marku, moc vám děkuju, mějte se krásně a těším se příště na slyšenou na Svobodném vysílači, buď u mě nebo u nějakého jiného studia, to nevadí, každopádně u nás. Mějte se hezky a děkuju. Taky se mějte hezky, Vítku, děkuju vám taky moc krát, že jsem teda měl možnost se k tomu vyjádřit. Posluchačům i vám se trošičku omlouvám, jestliže jsem se nechal občas emočně unést, ale snad to bylo pro dobrou věc, protože některé věci mě opravdu rozčilují a doufám, že to dokážu ještě i v příštích nějakých vysíláních dále zdůvodnit a rozplést, proč se některé věci dějí a proč se naopak nedějí. No. Tak snad to. Tento i ostatní pořad si, milí posluchači, můžete stáhnout nejenom na stránkách Svobodného vysílače, ale můžete zavídat i na náš YouTubeový kanál Svobodného vysílače Studia Tapin Radio, youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio, a tady můžete nasdílet i tento pořad, stejně tak jako pořady ostatní, a můžete také kliknout na tlačítko odebírat v horní pravé části obrazovky, čímž nezmeškáte žádnou z premiér Svobodného vysílače Studia Tapin Radio. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, těším se s vámi příště opět, naslyšenou, hezký večer. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Radio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad nasdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.